Čau lidi, právě jsem přišel ze školy a mám pro vás jedinou zprávu. Clan Wars jsou tady! Clash Royale. Čau lidi, já vás ještě jednou vítám u dnešního videa a dneska mám na programu jenom jediný téma. A to jsou Clan Wars. A o čem že jsou? Nemám absolutní tušení. Sice jsem to viděl hrát kámoše ve škole, ale i tak o tom moc nevím, takže to bude dneska na nás to společně prozkoumat a uvidíme, o co vlastně jde a uvidíme, jestli už dneska si budeme moct ty Clan Wars zahrát. Takže jdeme na to, já jsem stáhnul ten nový update a píšeme to tady rovnou Clan Wars is here, play now with your clan. Takže dáme tady nice, odklikneme to a wow, co nám to tady píše? Collection day? Podle toho, co jsem čet v těch updatech, tak by měly být v podstatě dva dny. Jeden den, kdy sbíráte nějaký karty. A já teďka možná něco plácám, jo? Co možná není ani pravda. Jeden den by se měly sbírat nějaký karty a potom z těch karet se sestaví nějaký deck druhý den a bojuje se proti hráčům z ostatních klanů nebo z toho druhého klanu. Dobře, možná jsem básnul úplnou kravinu. Podíváme se, co to vůbec je. A vlastně tady se nám předělala tady ta ikonka. Tady předtím myslím byl nějaký panáček, teďka tady máme dva meče. Potom tady máme normálně chat, jasně, dáme donaty. To snad vydržíte chviličku, protože donaty jsou potřebný, ale vidíte to, co to je za fialovou trofej. Wow, to jsou asi body, který budeme získávat z těch Clan Wars. To je pěkný. Friendly battle se nám přesunulo tady dolů. Tady máme klasickou ikonku na chat, ok. A teď se mi to omylem oddálilo, sorry. A dáme tady otvírat silver chestku. Nemohl jsem nic otvírat, protože byl tam my intense break, takže jsem nemohl nic dělat. A máme tady quest. Hraj 20 bitev Clan Wars a vyhraje za to dokonce 20 000, takže to je úžasný. Ale pravděpodobně 20 bitev dneska hrát nebudeme, takže to ani nesplním. A jo, podíváme se, co tady všechno můžeme dělat. Grand Challenge nechceme hrát, ale my tady chceme teda prozkoumat tu válku. A já vůbec nevím, co dělat, jo, dáme pánové. Takže tady vidíme živě, že se něco děje. Tak na to podíváme se a to pravděpodobně bude někdo bojovat. Už někdo bojuje a vypadá to, že bojujeme asi proti týpkům z klanu AOH United. Podíváme se, jestli to je pravda, ověříme si to, protože tady taky někdo bojuje. Ne, tady bojujeme zase proti Liquid Swords, takže proti nějakému jinému klanu. Že bychom bojovali proti více klanům navzájem? Já nevím, je to divný. Každopádně, máme tady asi 3 útoky, podle těch 3 mečů, máme 24 hodin, teď zbývá jenom 21, na splnění těch bitev a pravděpodobně si můžeme vybrat, jestli chceme draft, jestli chceme 2v2, nebo jestli chceme to Double Elixir Challenge. Já bych si rád zahrál Double Elixir nebo draft, 2v2 se mi moc nechce. A tady máme, co je tohle? Co to je za ostrov? Ahoj, já jsem to kliknul a wow, co to je? Dámy a pánové, to jsem zase objevil novou věc. Jo, a když vyhrajeme, tak dostaneme asi nějakou čestku, která se tady neobjevuje, ale už jsem ji viděl, protože jsem viděl, kam můžu ji otvírat. Takže já sám, když tak dám nějaký obrázek, abyste ji viděli, pokud to někde najdu. A podívám se, co tady mám za výhry. Co to je? Pane bože. Tohle je ta Clan War chest? Wow. Every season ji dostanete, každou sezonu. Chance. A v každý z 10 je jedna legendárka, takže to není zas tak dobrý. A pokud budeme, takže možná to je víc klanů proti sobě. Tady máte první, druhý, třetí, čtvrtý a pátý místo, takže jako, že by bojovalo 5 klanů proti sobě zároveň? Cože? To by bylo zajímavý. Dobře. A čím asi, nebo já nevím, tyjo, možná, že tady zase plácám hovadiny, jo, neposlouchejte mě, já to nemám ověřený, já to proskoumávám stejně jako vy. Nebo že by to bylo podle toho, v jaký jste v té aréně, tak dostanete tu čestku. A tady máme teda Silver League, Gold League, Legendary League na 3000, což je nejvyšší. Legendary je 3000, Gold 1500, Silver 600, Bronze je 0. A tady máme, jo, tady Bronze 2, 3, to funguje jako v Clash of Clans tady to, jasný. OK. Likrus. Jo, a tady to je ta čestka, kterou otevírali kámoši ve škole, to jsem viděl. Tu otevřete, myslím, když vyhráte nějakou bitvu, kterou si určitě za chvíli zahrajeme. A podíváme se na to.
Tady jsou nějaký pravidla, takže maximální King Tamerka level musí být 11, což splňujeme. Pokud budete ale nižší level než 11, tak se vám použije nižší King Tamerka, takže pokud nemáte level 11, tak budete bohužel v Clan Wars nevýhodě. Pak si tady přečteme něco o Clan Cards. Karty se vám zlepšují s tím, jakou máte League a jakou máte arénu. Čím vyšší arénu máte, tím více dostanete karet, super. Jo, a tady pokud prohrajete, tak dostanete země 280 karet. A pokud vyhrajete, tak dostanete tady 560 každý den. Protože tady píšou Collection Day Chest. Asi, jo. Dobře, to byl nějaký ten ostrov. A my jsme už něco získali, co to je? Co se to stalo? Jak se to stalo? What the fuck? Nádušení, co se stalo, dáme pánové, ale tady nějaký sudden death. Takhle to zkusíme kliknout. Edit deck. Dory, necháme si ten náš, dobře. Ne, to je asi blbý na sudden death ten náš, co? Nebo co, necháme si ho, dáme battle. Oh, co to je? Wow. Tak jo, hrajeme sudden death, Clan Wars, dobře. Budu se snažit, mám tady normální deck, který na sudden death není ten nejlepší, ale prostě jsem to chtěl s tím zkusit. Co nejdřív toho zkoušet, takže tady máme. Začal jsem teda bomberem, dáme sem Gianta, tornádo, aby nám Hawk nedal moc velký damage. Bohužel má Fireball. Dáme sem elity. Dobrý, máme zap připravený. A koukám, že jsem vlastně taky chat, že oni, spektátoři, můžou sem dávat doleva a doprava emoty. Což je taky zajímavý, vidíte, tady někdo brečí, tady se směje. OK, ale to nevypadá zase tak dobře. Možná jsem to našemu klanu právě pokazil. Ale dobrý, uděláme velký push a uvidíme, jestli to dáme. A tady to dokonce píše, kolik spektátorů spektátuje od našeho oponenta a kolik z té naší strany. Předpokládám, že teda je jeden od nás a tři fanoušci na té protější straně. Fanděj oponentovi. Wow. Tak já chtěl by to tornádo. On ale bohužel fireball našeho bombra. Kterýho bychom fakt potřebovali. Nevadí, dáme sem aspoň takhle, tornádo na všechno. Zapneme tady mušketu. Ale ty kanony jsou fakt drtivý. A já nevím, jestli tohle vyhraju. Já jsem to chtěl jenom zkusit. Nechci pokazit celou válku. A tady nevypadá moc dobře. Nevypadá vůbec dobře, dám panové, že má ten fireball hnusnej. Určitě nám dá jeden hit. Pojď, tornádo. Dáme sem Gianta. Teď to možná pokazil. Potřebuje určitě kanony, aby nás ubránil. Bomber dal dva hity, což je dobrý. Ale ten kanon je fakt hnusný. Uvidíme, jestli se nám přes něj podaří dostat. Dáme tam elity. Teďka nemá fireball. Má skeletony sice. Ale tomu tolik nepomůže. Zap, rychle. Má i Ice Spirita, ten mu taky moc nepomohl. Jeden elite buší do té věže. A určitě to nebude stačit. Ale aspoň jsme dorovnali ten jeho damage. A tohle je velice zajímavá bitva, možná skončí remízou. Takže neuděláme v podstatě vůbec nic. A to tolik nevadí, aspoň jsme zkusili jednu bitvu. A wow. Zapneme tady tu mušketu, což bylo asi zbytečný. On musel zapnout taky náš push. Předpokládám, že jsem teďka hodí Hoga. To by se nás pokusil zabít v poslední sekundě, takže tam dáme elity. Dáme sem tornádo. Ale to asi bude konec, takže první bitva skončí remízou. OK. Zahráli jsme si bitvu v Clan Wars proti nějakému klanu. A dostali jsme nějakou čestu. Dostali jsme nějakou čestu, i když to byla remíza. A wow. A tady asi vidíte karty, který už náš klan získal, takže podle mě, čím víc těch karet získáte, tak tím potom, a vylevlíte si je, tak potom se s nima bude moc hrát ten další den. Takže jakoby, když nazbíráme dostatek Speed Goblinů na to, aby byli na max, tak budeme zítra moci sestavit deck, kde budou Speed Goblini na max a budeme moct používat na max levelu, i když jakoby je normálně na max levelu nemáte. Zní to trošku divně, možná mě nechápete, ale to je jedno, jdem si otevřít tu čestku. A tady se podle mě prostě spojujou dohromady všechny karty, které ten klan nazbíral.
s Rastanem Battlerem, s Karmu, ok, a poslední karta bude Rage, dobře. Aspoň nějak jsme pomohli tomu našemu klanu. Dobře. Co pak nám tady říká ten král? Říká tady v podstatě to, co jsem říkal já, že se ty karty sbírají v podstatě dohromady pro celý klan a potom je budeme asi moc používat. Za výhru se dostává nejvíc karet, za prohru se dostává nejméně karet a tohle byla remíza, takže to nebylo tak špatný. Dostali jsme nějaký karty, ale nebylo to to nejlepší. Dobře. Až bude den války, což bude pravděpodobně ten další den po dnešku, tak budou moc lidi z klanu používat karty, jenom ty, které jsme si odemkli. Dobře, tak jo, můžeš sdílet svoje deky asi do klanu, abyste si mohli pomoct. Dobře, chápu, edit deck, jak to můžu editnout, co to? Já si to si už můžu možná připravit deck na zítřejší Clan Wars. Dobře, tak se můžeme dát třeba Gianta. Jenom tak schválně si to pro srandu připravíme. Dáme se na jivečku, proč ne? Zatím tady není moc velký výběr, balón, minion hordu, šípy, lock, mušketu, kolik nás zbývá karet. Dobře, a třeba z karmu se tady připravíme jen tak pro srandu. OK, proč ne? Máme OK a už tady máme asi připravený deck na zítra na Clan Wars. Super, tak jo. Dostali jsme další karty, ano, tady ty karty, co předtím přibyly, už to chápu, ty se prostě přidávají sem. Mě to ukázalo karty, které jako jsme dostali. Dobře. A já mám ještě dva útoky, takže určitě použijem. Zahrajem si tady draft challenge třeba. A uvidíme, jestli tentokrát dokážeme vyhrát, nebo opět prohrát. No, tady ta animace je úžasná, to se mi líbí. Tak jo, Ice Spirit nebo Zap. Ice Spirit dostal nerf, berem si Zap. Golem nebo Láva, berem Golema. Prostě protože mám radši. A je víc v metě. A teďka si vezmeme mušketýrku. A jako poslední kartu, Dobře, vezmeme si Real Gianta. Prostě proto, aby ho neměl náš oponent, protože ho nesnáším. Počkáme si, co si náš oponent vybere. Wow, je to fakt zajímavý. Musím říct, že se mi to hodně líbí. Nechci začít golemem, takže začneme pecí radši, ať nejsem moc agresivní z začátku. A uvidíme, co bude hrát on. Vím, že má tu lávu samozřejmě, víme, že má Ice Wizarda. To jsem mu taky dal. Lávu položil velice divně, ale. Dobře, dáme sem princesku. Mušketa je bohužel na druhé straně. Ale ona dosáhne. Wow, ona došáhla na tu lávu. Ale je mrtvá, bohužel. Teď si připravíme tady šípy. Na to, až se láva rozprskne. Trošku pozdě, ale nevadí. Teďka nám tady jdou archerky vpravo. Budu je muset bohužel ignorovat. A koukám, že my hrajeme dokonce v training campu. Což je zajímavý. Jsem nevěděl, že jde. Možná, že to změnili. A dává tam X-Bow, podle mě úplně zbytečně, ale. My můžeme hezky začít golemem vzadu. A podle mě bychom si měli v pohodě poradit s tím X-Bowem. I když nemáme ten nejlepší deck. Ale on má peku, tohle bude možná bolet. Ale co, zkusíme to. Dokáže mušketa střelit přes tu řeku? Uvidíme. Jo, dokáže, wow. Tak tohle bylo pěkný, to se mi líbilo. Možná sem dáme Rage. Dobře, dáme sem Rage. Proč ne, zkusíme to. Uvidíme, jestli to vyplatí. Mušketa střílí jak divá. Dáme sem pec. Tady momentálně nevím moc co s tím. Možná, že to šípnu i zapnu, což zní docela šíleně, ale proč ne. Uvidíme, jestli Pekka přežije, vypadá to, že bohužel ano. A sakra. Rage byl úplně zbytečný. A je minuta dokonce. A já jsem to možná celý pokazil. Možná to kazím celému klanu momentálně. Takže trošku jich lituju. Ale to nevadí. Oni to nějak zvládnou. Dáme sem Royal Gianta, Golema. My se s tím nějak poradíme. Doufám. Dobře. Tak asi neporadíme. Má strašně dobrý counter deck.
Kdybych viděl, že má tu peku, tak bych si možná vzal tu lávu. Jenomže to jsem prostě nemohl vědět. A vypadá to, že to bohužel prohrajem, takže jo. Draft challenge se mi moc nepovedla. A co se dá dělat? Byla to další dobrá bitva, good game. A uvidíme, co dostaneme, i přesto, že jsme prohráli, tak bychom měli dostat nějakou čestku. Ale já chci tu dobrou čestku, já chci takovou tu pěknou, vy jste ji viděli předtím. Nevadí, aspoň si otevřeme tady to. Tady šípy, spear gobliny, hordu. Tombstone, dobře, asi jsme to unlockli celý. A pak tu máme rage, super, tak jo. Dobře. Zbývá nám poslední bitva. A otázka je, co jim budeme dělat. 2v2? Ne, to se mi moc nechce. Počkáme si, až někdo tady z těch lidí dohraje. A ono by to možná chtělo si připravit deck zvlášť na tu sudden death challenge a zvlášť na tu double elixir. Takže já se podívám na nějakým dobrým decku, který by se hodil do té double elixir challenge nebo do sudden death a hned budu zpátky. Hezky jsem si tady skopíroval deck na double elixir challenge, ale pak jsem zjistil, že se ty Clan Wars bohužel hrajou s levelama, co máte, takže ten deck si prostě nemůžu dovolit hrát, protože ho mám prostě podlevelenej. Takže budem muset hrát s tím normálním a počkat, až tady někdo z těch lidí dohraje a potom si dáme ještě tu jednu finální bitvu a uvidíme, jestli dokážeme dneska aspoň jednu vyhrát a nepolamit to celému klanu. Tak jo, hnedka budu zpátky. Někdo teďka dohrál sudden death challenge, takže rychle jdeme na to a zahrajeme si to a uvidíme, jestli to vyhrajeme nebo ne. Doufám, že jo, hrajeme proti 12. A nesmíme to pokazit. Počkáme si 10 elixíru, začneme giantem vzadu. Uvidíme, co bude hrát náš oponent, mám tady tornádo, když tak připravený na hoga. A on vůbec nic nehraje. Halo? Dobrý, už něco začal hrát, jsem se lek. Jsem nějak seklo. Dobrý. Mezitím se to seklo spíš jemu. Takže sem dáme tornádo. A ono, jak se mu to seklo, tak možná se mu to, možná kvůli tomu prohraje v podstatě celou tu bitvu. Ale já ten win fakt potřebuju, takže sorry kámo, nebudu tě šetřit. A asi tohle to vyhrajem díky tomu, že se to oponentovi laglo. Yes, vyhráli jsme to, super, otevřeme si tu úžasnou čestku. Ano, tuhle jsem přesně chtěl, o týhle jsem mluvil. Klan, jak se to jmenuje vůbec, jsem si to nestihl přečíst. Prostě nějaká Clan Wars chest, dejme tomu. A jdeme se to teda otevřít, uvidíme, co v tom bude. Mušketa. Tombstone. Dobře, balón. A opět Skarma. Dobře. Tak jo. A nebude se máme možná nějakou novou kartu. Dáme tady OK. A vypadá to, že už prostě hrát teďka nebudu moc. Budu muset čekat na další den, kdy bude teda ten den té války. A budeme bojovat podle mě prostě s dekama sestavených z těch karet, co jsme si dneska odemkli. Takže bude to určitě zajímavý, moc se na to těším. A uvidím, jestli já budu mít čas zítra natočit i pokračování tady v tom updateu, kde bude právě ten den té války a budu moc bojovat s dekem, tady s tím, s nějakým podobným, možná to ještě přestavím, proti oponentům z jiných klanů. Abych to teda shrnul, tady ten update je jeden z nejlepších, možná nejlepší v historii. Fakt se mi líbí, je to úžasný, budu Clan Wars hrát určitě každý den a pokusím se teda zítra natočit tu další epizodu, kde budu hrát ten den války proti ostatním hráčům a doufám, že jim to s celým klanem natřeme. Tak jo, uvidíme se teda u dalšího videa, update se mi za mě teda strašně moc líbí, doufám, že i vám, napište mi když tak váš názor do komentáře a nezapomeňte, že pokud se vám video líbilo, dejte dolů like, pokud jste to nový, dejte odběr a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím. Tschüss!